už 9 dnů se mají všichni rádi a je nám spolu tak strašně dobře, taky vám tak dobře jako mě. Není čas na slova, máme toho ještě tolik, tolik. Pozor, pozor, rychleji letíme. Končalovský, klasik ruského filmu. Za Sibiriádu dostal cenu v Cannes, potom emigroval do USA. Nevíme, jestli na hollywoodském chodníku slávy má svůj otisk, ale v Praze na Smíchově ho bude mít určitě. Teď se věnuje hlavně opeře a režíruje dokonce i v La Scale. Musím vám říct, že před filmem nemá smysl mluvit a po něm taky ne. To je trošku hloupé, protože jste ho už viděli. A režisér by měl mluvit, až zhasne světlo a na plátně se začne něco dít. V zásadě už jsem zapomněl, že jsem ten film natočil. To už je tak dávno. 36 let. Umíte si představit, že byste se do Ruska už nikdy nevrátil? Ne. Ano. Myslel jsem si, že se nikdy nevrátím, ale když nastoupil Gorbačev, tak jsem se do Ruska vrátil, protože dnes už z Ruska můžete odjet. Už to není problém. Ale kdyby nebylo možné z Ruska odjet, tak bych tam nežil. Tenkrát existovaly iluze, že po pádu komunismu přijde nějaké obrození demokracie a že svoboda povede k rozvoji. Ale ukázalo se, že to je velká iluze, protože demokracie teď v Rusku možná není. Víte, někdy před 7-8 lety, když ještě žil Fellini, tak byli s Bondarčukem v Římě a jeli autem spolu a on navrhl, že půjdou na jeho film a běžel tam nový Felliniho film. A ten sál byl úplně prázdný a Bondarčuk se zeptal, a kde jsou diváci? A on řekl, mí diváci jsou už mrtví. V zásadě mi nezáleží na tom, když se na mé filmy zapomene. Důležité je, aby na mě nezapomněly mé děti. Mám pro vás mimořádnou zprávu. Koncentrace andělů nad Prahou byla dnes v odpoledních hodinách nejvyšší od dob svatého Lipšina proroctví. Je to asi jeden důležitý z toho pozdru. Znáte režiséra Carlose Sauru a nějaký jeho film? Jméno znám a nevybavuju si filmy. Ježíš, on dělal tu Carmen a tak, ne? Jo, no, já Carmen. Vím. No, dobrý, no. No, zítra jdu na dva filmy jeho, no, takže těším se. Jdeme se podívat na film Karla Saury, na film Eliza můj života. Já tvrdím, že všechny moje filmy jsou hudební filmy. A samozřejmě ty filmy, které jsou hudební, jsou více hudební než ty ostatní. Víte, já jsem z hudebně založené rodiny. Moje matka byla pianistka. A v mých filmech není ani jedna nota, která by se mi nelíbila. A když píšu scénář, tak už zároveň myslím na hudbu, kterou použiji. Flamenko je úžasná věc. Je to jeden z nejvíce strhujících rytmů, které vůbec existují. Je to úžasný tanec. Je to naprosto dokonalý tanec. Tancujete spodní části těla, což symbolizuje zemi, a horní části těla, to symbolizuje nebe. Je to něco, co se doplňuje. Velkou výhodou kamery je, že spolupracuje s choreografií. Choreografie
v mých filmech je velmi dobře připravená a promyšlená už dopředu, protože se liší od normální choreografie. Je to choreografie filmová. A pane Sauro, vy sám tančíte? Chtěl jsem, ale netančím. Nikdy jsem se neodvážil. Já pracuji s profesionálními tanečníky, kteří patří mezi špičku ve svém oboru, ale tancují třeba tango, ale pouze tím evropským způsobem. Když jsem byl v Argentíně, začal jsem tancovat tango tak, jak se tancuje tady, ale oni mi řekli, nech toho, nebo tě zabijí. Takže teď možná zkouším tancovat flamenco u sebe doma, ale ne nikdy veřejně. A opět Fabiofest Music Festival. Dovolte mi prosím otázku. Vy víte, jakou hudbu hrajete, a nebo to ví Bůh? Bůh ví. Muzika Bůh ví je inspirovaná všem možným kubánským jazzem, balkánskou hudbou, ruskou hudbou, litevskou hudbou, prostě všem možným, tím, čím se necháváme inspirovat, a dohromady tomu říkáme, škatulkujeme si to do Czech World Music. Česká republika, Kuba, Dominikánská republika a Angola. A protože je Fabiofest přehlídkou napříč kontinenty, tak na závěr skupina Batuku. Vážení a milí, zítra vás budeme trošku rozmazlit. Uvidíte, kdo si domů odnese Kristiána, jaké to bylo na závěrečné recepci. A co se dělo v klubu, tam byl teda pěkný racho, tak víte, já tady budu včas. Radio, to byly moje žebra a já už mám na tom opravdu, ale...